Krásný dobrý den, milí posluchači, zdravím i tebe, Kamilo. Tak krásný den všem, i tobě, Františku, i tobě, Martine. I tebe zdravím, Martine. Také zdravím vás oba a zdravím i diváky. Jsem rád, že jsem vás do natáčení dostal takhle oba dva, protože vy jste jedni z mála lidí, kteří jsou hodně otevření a jako spolupráci, sdílení a naslouchání, hlavně to naslouchání je důležitý. A dokonce jsme tady měli i společný témata kolem vlastně hodnocení nebo braní informací od autorit, konkrétně koncepce společné bezpečnosti, ze kterou máte zkušenosti oba dva, protože tu zmiňuji velice často, a pak taky pana Kozáka a Agnoze, kdy vlastně k tomu máte nějaký výhrady nebo nějak vám to nesedí, nebo úplně si třeba jako nerozumíme, občas dochází k nedorozumění, kdy vlastně Kamila třeba například zmiňovala, že jí přijde, že jsou vlastně nejenom já, ale hlavně konceptuálové takový jako povýšený, a možná by bylo fajn, kdybyste to nějak doplnili, co vlastně by bylo vhodné doplnit, rozebrat, co vám vlastně vadí nebo co by se dalo zlepšit takhle u studentů koncepce, eventuálně potom Martin, ten byl spíš i s tím Kozákem. Tak já když si vezmu to, teď myslím, že to skupina nebo aplikace, teď si nejsem jistá, jak to nazvat správně, KSB. Můžu tě prosím tě ještě přerušit, já jsem si tady udělal poznámky, co ještě zmíním na začátek a vůbec jsem to nezmínil, jenom doplním, že s každým z vás mám natočený vývoj světonázoru, takže se můžete podívat na to vlastně, z jaký úrovně se vlastně budeme bavit, s tím, že my jsme se tady představili před natáčením, protože jste ani jeden ten rozhovor neviděli, takže toho nemáte tak do detailu, bylo to velice jako stručný, takže tam třeba k nějakému ještě poznávání dojde. Plus se budu snažit právě více jako moderátor zvědomovat a upozorňovat na tu metodologii, takže to udržovat u nějakého tématu, aby nám se to nerozbíhalo a tak dál. A plus ještě třetí poznámka, a to je, že jsme s Martinem rozebírali vlastně tohle téma autorit a přístupu k informacím a spuštěním emocí a blbství vlastně ve videu, který jsme zveřejňovali včera, asi ho dám potom do popisku. Tak to je jenom tak na začátek, že tam jsme se s Martinem bavili hodně teoreticky a teď vlastně se jdeme bavit o konkrétních příkladech, tak jak já to vnímám. Takže děkuju a můžeš pokračovat, promiň. Tak, skočil do řeči, dobře, ale takže ta aplikace nebo ta skupina okolo KSB, do které jsem se teda občas dívala a ve které jsem přihlášena, tak jsem si okamžitě na první dobrou uvědomila, že tam mám fotku asi jenom já a že popis o sobě tam mám jenom já a že ostatní jsou skrytý, jsou jako neviditelní, takže to už ve mně zbudilo takovou, jo, prostě zvláštní pocit, jo, že jsi schovaný nebo že ty lidi jsou schovaný. A pak je to hodně odlišný od toho, jak nazírám nebo jak poznávám svět já, tudíž je to hodně analytický, což je v pořádku, tudíž já nejsem schopná tímhle způsobem tam reagovat, ale čeho jsem si všimla, že i když tam byli, nevím, jak je to teď, protože to nesleduju, tu skupinu, tak hodně tam bylo, že když někdo napsal trošku něco jinak, nebo trošku asi nějak, jako že byl chybně, nebo tak se mi zdálo, že ten druhý ho utřel, jo? Nebyla tam vlastně úplně ta diskuze. A tak to by prostě bylo nepříjemné, jo? Bylo to, že jako toho druhého schazuje a že tam právě není to vyposlechnutí a je to podobné jako to povýšení právě z té autority, kdy se někdo ten jeden tváří, že ví víc, nebo že ten druhý je blbec v tom smyslu, že teda nic neví. Tak z tohohle já jsem měla takový vlastně pocit tady těch lidí kolem. Ne všichni, jo, ale někteří tam takhle byli. Ale to celkový vyzařování vlastně z toho na mě takto působí. Mm-hmm. Chceš tomu, Martin, něco doplnit? Ty vlastně asi s konceptuálama úplně zkušenosti, že jo, nemáš, spíš tak maximálně se mnou. Přesně tak. No, jakoby vlastně, jo, chápu, nemám tyhle ty zkušenosti, protože třeba zrovna s tebou tady tenhle ten pocit z tebe jakoby nemám, že by si takhle jakoby působil, ale teď nevím, jestli na to chceš zareagovat, jestli jakoby to rozvinul o ten rozměr od ty autority, a to znamená, že pokud ty často zmiňuješ někoho, z koho čerpáš, jako je třeba právě jako pan Kozák vlastně, tak jako z jaký roviny toho člověka, já vím, že ty nemáš rád slovo věřit tomu, co ten člověk říká, ale že to zkrátka dává do nějaký jako mozaiky informací, ale že vlastně ty si ty faktologické ty věci jako třeba nějakým způsobem už jako neověřuješ. Prostě ten člověk
mluví z nějaký pozice, dává ti smysl, co dává, jako co říká, to znamená, jsou tam nějaké indicie, jestli mluví jakoby pravdu nebo ne, ale fakt to logicky nejdeš do takové hloubky, že by si s každou tu věc, kterou on z úst vypustí, že by si jako ověřoval. A vlastně to mě trošičku vlastně, pokud jsou ty informace třeba dost často protichudný, proti řekněme mýmu světonázoru nebo prostě běžnému světonázoru, tak, tak bych si já rád vždycky jako ověřoval. Že vlastně nejednám podle nějaké metodologie, ale podle toho ty faktologie. Rozumím. A právě tady už je to jakoby věc, která principiálně souvisí s tím, co bylo řečeno předtím, takže je to poznamenaný, určitě se k tomu dostaneme. A teď vlastně to, co zmiňovala Kamila, tak to je věc, která se děje a samozřejmě se neděje jenom u konceptuálů, ale samozřejmě čím ten člověk je víc přesvědčený o té své pravdě nebo vidí vlastně, že ostatní něčemu nerozumí, tak tím více potom u něj může projevovat tadyhle to jakoby utírání, co bylo vlastně docela dobře řečeno. A já se musím přiznat, že dřív jsem to dělal taky o dost víc a právě podle mého bádání, proto to mám ve slabikáři života, to vlastně vychází z toho, že člověk vlastně není jakoby srovnaný sám se sebou a vlastně stotožní se s tím, že něčemu rozumí a pak mu vlastně nejde o to předat informaci, ale o to ukázat, že on vlastně jako něco ví, že on něčemu rozumí a je vlastně úplně jedno, jestli to je pravdivý nebo není. Právě proto, že se to projevuje i třeba teď vidíme v tom oficiálním názoru, bylo to i v té diskuzi s Pepou. A pak je to úplně jinak, ta forma diskuze viditelná, což znamená, že tam chybí vlastně nějaká laskavost nebo moudrost, že vlastně tím cílem není jako hele, předat nějakou informaci, což znamená, že tam je většinou, že člověk ještě pokládá ty doplňující otázky, aby toho člověka sám na to vlastně přived, aby ho jakoby navnadil na to, aby vlastně to mohl uvidět, ale je tam spíš takový to prostě hele, douč se to, nebo nastuduj si, nebo co tady děláš, že to je vlastně v takovýhle rovině. Takhle já to vnímám, možná je zatím schováno ještě vícero věcí a určitě by se to dít nemělo a jak říkám, není to doménou jenom konceptuálů a vnímám to jakoby více rozšířeně. Dává to trošku smysl, jak to vnímáš tadyhle s to, Kamilo? No, je to určitě i jinde, než jenom u těch konceptuálů, to určitě. A určitě je zatím víc, než jenom to, co jsi teďka říkal. Podle mě to může být taková jako neochota, nebo opravdu skutečný přesvědčení a nechuť vlastně se jako dovídat něco dalšího, udělat nějaký krok třeba stranou a podobně. Já bych tomu měl takový dvě doplňující otázky, které bych rád rozvinul. A tady xkrát upadlo slovo konceptuálové. Co vy, nebo co nejřík ty, Kamilo, si představíš pod takovým jakoby člověkem? Co pro tebe znamená, když je někdo, když je někoho označuješ za konceptuála? Jo, to by dobrý vymezení. Já to chápu tak, že to je člověk, který se opravdu hodně zabývá a studuje tu koncepci obecné či sociální bezpečnosti. Mm-hmm. No, i když samozřejmě může to mít koncepce můžou být různé, ale teda po tom mém pojetí, tak já to vnímám takto. Ty lidi, co se s tím opravdu zabývají a studují to. Jasně, mm-hmm. Takže váže se to přímo ke koncepci společné bezpečnosti. Mm-hmm. Ne, ale těch konceptů asi světových bude existovat celá řada. Je to prostě nějaká algoritmika prostě uvažování a skládání si jako informací. Říkám to správně, Františku, dopadil bys to nějak? Yes, právě přesně. Já totiž žádnou jakoby koncepci, která by měla v názvu koncepci, neznám, takže proto se ujal tady ten pojem, je používaný, takže myslí se vlastně studenti koncepce společné bezpečnosti. A je víceméně jedno, jestli to je student, který to studuje 10 let fakt intenzivně, nebo pár let a jen tak letmo, s tím, že mám i zkušenosti, že tím, že vlastně používá tu terminologii, tak vlastně už by patřil do té skupiny konceptuálů, ale ve skutečnosti jeho světonázor je úplně jiný. Vy třeba Tomáš Langer, který podle mého koncepci zná docela dobře, ale vlastně je v srdce dharmy a používá spíš tu buddhistickou, dharmickou, nebo já nevím, jak to říct, ten světonázor na svět. Já jsem chtěl říct zrovna přesně jako příklad, že jako koncepce nemusí být jenom, nevím, organizace, skupení, že to má v názvu koncepce, ale koncepce může být náboženský směr, že jakoby, může to být buddhismus, jo, to je jaký kůčta, nebo jako řekněme životní filozofie, dalo by se to taky tak jako... Už je spíš ideologie. Ale jak říkám, to bychom právě šli do terminologie, to bych tady úplně nerozebíral. Teď je spíš důležitý, že jsme si vyjasnili, že prostě studenti koncepce společné bezpečnosti, což je název,
její součástí je dostatečně obecná teorie řízení, ale já už bych to nerozebíral, tak o ty jsme se bavili. Jasně, a okay. A s tím, že ještě bych chtěl zareagovat, protože když už jsme definovali tu skupinu, tak jenom zareaguju, ať to nezapovídáme, nechuť dozvídat se něco nového. Opravdu častokrát něco takového je, protože to člověk třeba hodí, ale to je blbost, ale třeba u mě, tak to není, může to vypadat, že tam je nějaká nechuť, ale ve skutečnosti to je, že já už to znám, pro mě to není nic nového a není teda potřeba to jako rozebírat. A častokrát to i zmíním, řeknu a stejně tak se to vlastně ten člověk považuje, ale ty nechceš vyslyšet můj názor, no ale teď už jsem ho slyšel tolikrát, nebo tadyhle ten pohled, tak není potřeba ho jako předávat k tomu, abych jako věděl, o čem mluví, když už to vím. Tak to je jenom, že tam jsou takovýhle dvě roviny. Klidně to doplň, Kamilu, jestli nemá Martin nějakou důležitou doplňující otázku. To je pak další pokračování spíš. Ne, tak jenom to, že vlastně bylo mezi námi, že vlastně kolikrát František napíše tu SMSku jako tak, že říkáš, že do prčic, tak mám se s tím vůbec zabývat. Že byla taková odseknutá, jako jo, nebo pro mě, zdá, nevím, možná to tak nemyslel, ale tak vypadá odseknutě. A já prostě vykládám něco, co on už ví, on zná můj názor a tak dál, a je to pro něj zbytečný a zbytečná ztráta času. A tak jsme se vlastně dohodli na tom, že si musíme říct, že vlastně já si chci vylejt vlastně srdce, nebo to chci jenom já pozdílet, co prostě se kolem mě děje, nebo s někým, s kým si o tom vlastně já můžu povídat, jo, protože nemám kolem sebe lidi, s kým to můžu probrat, a přestože asi, takže vím, že s Františkem můžu, takže je to zkrátka jenom sdílení, a takže pak, když mě pošle do háje, jako SMS, tak si říkám, to prčic. Takže tak, doplnění jenom. To jsem rád, že to říkáš, protože jsem na to zase úplně zapomněl. Musím tohle víc trénovat. A to je taky důležitý, jsem rád, že to říkáš. Prostě uvědomit si, že některý lidi si to potřebují říct vlastně, protože to ještě s nikým jiným nerozebírali, že si to vlastně rádi jakoby formulujou. A není tam teda cíl, aby předali informaci tomu druhému, ale aby vlastně si to dokázali jako říct, že, jak to jakoby vnímají a sami v sobě si to srovnat. Takže super doplnění. Uvědomění, jasně. Okay. Pak tady ještě padla jako víckrát taky jedno slovíčko, které bychom možná mohli jakoby zpřesnit, a to je přesvědčení. Myslím, že i z tvých úst, Kamilo, i z tvých, Františku, a vlastně návaznosti na ty koncepci. A mě jako osobně jakoby to slovo přesvědčení vlastně už je trošku jakoby bacha na to, jo? Protože když je někdo o něčem přesvědčený, tak to často právě může jakoby vést k tomu, že může ten člověk působit právě arrogantně a nepřístupně k tomu k dalším jako informacím. Takže jestli tam vidíš nějakou spojitost právě jako s konceptuálama, vlastně, že koncepce taky je určitým způsobem jako přesvědčení. Je to určitá algoritmika, jak přistupovat prostě k informacím a skládáním jako informací. A co když i teda ten člověk vlastně může být právě jenom přesvědčený o tom, že ta jeho, jako to, jeho uvažování je jako to správný. Byť pak právě jakoby tou otevřeností můžeš konfrontovat a bavit se o těch věcech, byť který už zná, se kterýma už byl třeba v minulosti jakoby konfrontovaný, ale vlastně jestli to přesvědčení a konceptuálové jde dohromady, anebo jestli myslíš, že vůbec, že to je úplný protimluv vlastně, jakoby. Jestli teda správně vysvětluji, za mě to slovo. Já právě tam se snažím najít, no, tu souvislost, nebo respektive jak ty vnímáš to slovo přesvědčení, protože, já nevím, jsi přesvědčený, že 1+1=2? No, to je jako ve svý. Ano, a je to teda špatně, že seš přesvědčený, že to tak jako by znělo, že vlastně jsem tak nějak chápal, že chceš vlastně rozporovat tady to, že když vlastně někdo chápe jako souvislosti 1+1=2, tak vlastně když řekne, já jsem o tom přesvědčen, takže to je vlastně špatně, protože se uzavírá něčemu jinému, že by to mohlo být jinak, ale když... Jo, že no, ale taky bys to mohl to slovo podpořit, že jsem přesvědčený o tom, že existuje Bůh. Tak tam už jako samozřejmě nad takovou abstrakcí jakoby úplně nejseš schopný jako říct 100%, jestli jako je to správně, nebo jsem přesvědčený o tom, že a teď bys mohl tam, víš, jako zadávat jako nějaký jako extrémní jako názory a tam to může být špatně. A tady právě je důležitý, to je vlastně obecně, jak pracovat s tou terminologií a s tím vyjadřováním, že mně to přijde samozřejmý, že nic není černobílý, že i když to třeba tak jakoby řeknu, tak se tím myslí, že z těch teorií nebo konceptů nebo ideologií, co znám, tak tady ta pro mě dává největší smysl, má největší pravděpodobnost. Proto jsem jakoby přesvědčen, že to je ta správná. A můžu použít jakýkoliv jiný slova. A je jasný, že já, člověk, který takhle jako do detailu všechno rozebírá, takže tam zatím není to prostě tak to je a pokud někdo budete tvrdit něco jiného, tak vás upálím třeba například, jo.
Jo, takže to je jenom, aby jsme nemuseli tohle nad každým skoro slovem se zastavovat, protože to je podle mě to slovíčkaření, brát to do toho nějakého extrému a hledat tam, hele, není tam náhodou nějaká malinká věc, která by mohla jako být jinak. Jo, to tak občas cítím. Já vím, jestli Kamila si něco poznamenávala? Ne, spíš tam nejdřív vůbec nechápala, co vlastně Martin myslí, co jako hledáš. A to přesvědčení je, že já mám teď v současné době nějaký názor, jsem přesvědčena o něčem, že tady to, na čem se děje, je modré. A zase se můžeme to pak rozebírat z různého úhlu pohledu, že se nějaký frekvence a podobně. Ale je to dočasný, momentální, je to to samé, co vlastně František. Jo? A tady mě přijde u toho slova třeba za mě úplně zbytečný se s tím jako zabývat, protože to neznamená a vůbec to nenese ten náboj toho, že bych já nemohla změnit svůj názor, když k tomu dospěju. Já jsem to asi myslel spíš tak, protože třeba s některýma lidma, který jsou o něčem přesvědčený, tak právě to definuje tu jejich jako metodologii jakoby přístupu jako k informacím, když třeba ten jakoby Pepa, že pak to jako hodně agresivně třeba háje to svý přesvědčení a nejsou přesvědčení. Tak tam já vidím ten, proto jsem to rozebíral, proto zatím mám trošku negativní konotaci za tím slovem přesvědčení. Byť to v obecné rovině nemusí znamenat něco špatného. Tak. A to je přesně ono, že je potřeba brát v potaz, kdo to říká, kdo ty věci říká, protože Pepa je třeba jakoby extrémní příklad, ale dokážu si představit i člověka, který bude používat úplně výborný slovíčka, že tam nebudeš mít žádnou negativní konotaci, ale přitom bude úplně stejně přesvědčenej, zabedněnej, nebo jak to říct, jako Pepa. Což znamená, že to slovo samo o sobě není vůbec problém, je potřeba ta souvislost s tím. A to už právě trošku zabíhá do té pojmologie. A teďkon jako tady jsme si to zmínili, takže doufám, že už dál ty vlastně slova nebude muset jako takhle rozebírat, hledat tam nějaký ten detail, ale samozřejmě pokud budu vidět, hele, teď to slovo použil a já teď nevím, jestli s ním rozumíš tohle nebo tohle, tak to určitě je dobrý jako doplnit nebo se dozeptat. Takže to, jestli tady vlastně jsme docela pěkně rozebrali tu konceptuálovi a Kamilo, povídej. No ještě vlastně k tomu, k těm slovíčkům a k tomu porozumění, kdo co vlastně říká, takže já bych řekla zase, pro mě to je propojování jako kdyby množin, jo. A protože některé slova je opravdu důležitý si vysvětlit, protože jsem třeba už narazila u mladších lidí na to, že pro ně vlastenectví vlastně něco negativního, něco, co je špatně, něco, za čím je agrese. Jo? A já na to koukala, protože pro mě je to zase úplně něco jiného. A tady bylo důležité vlastně si vysvětlit, co tím, kdo vlastně myslí, ano. Ale dostával se i k tomu základu toho slovíčka, co tím vlastně je. Že? I ten kořen toho slova vlast tam prostě něco nese. Ale druhá věc je, že přesně, Františku, jak říkáš, je důležitý i kdo to říká, protože například, když jsem poslouchala Kozáka, tak musím nejdřív nějakou dobu naslouchat, abych pochopila, co on myslí třeba tím, co myslí tou přírodou, protože zdánlivě pro někoho, kdo ho slyší poprvé, tak to vypadá, jako když tu přírodu neguje, jak když je to něco špatně, jo? Že to spojuje vlastně s tou atlantskou, s tou vodou a tady s těma tamasickýma silama. Takže zase je potřeba nějakou chvilku naslouchat, než člověku dojde, v jakém kontextu to ten člověk používá. Tak zase doplnění za mě. Jo, jo, právě to byla právě moje hlavní motivace, proč se vás zeptat na ty dvě slovíčka, co zatím vy vidíte, abych se trošku naladil na tu vaši jakoby vlnu. Super, to bylo výborné doplnění a myslím si, že teď se už můžeme klidně pustit vlastně do toho, co jsi zmiňoval, Martině, k tomu Kozákovi. Mm-hmm. A vlastně já hned mám otázku doplňující, kterou to osvěžíme, že ty vlastně zmiňuješ, že já neuvěřuju tu faktologii od Kozáka, a jakože to beru jako hned jako bernou minci. A mě by zajímalo, nějaký konkrétní příklad, na základě čeho to tvrdíš? Tvrdím to na základě častého zmiňování a odvolávání se na pana Kozáka jako takového. Neověřuju faktologii, víš, tak jenom když se na někoho odvoláváš, tak tam přece z toho nemůžeš vyčíst, jestli jsem tu faktologii ověřoval. To ne, tak to je spíš otázka, ověřuješ si tu faktologii? No samozřejmě, jinak bych to přece neříkal. No, tak já tomu musím rozumět, tak přistupuju. Já tohle to zmiňuju, jo, jenom to jako doplním, je, protože tohle to spolu řešíme velice často. Máme už natočených hodně rozhovorů a i jsme se bavili za těma rozhovorama,
teda jakože ne nahrávaně. A zajímalo by mě, jestli jsi vlastně narazil na nějakou věc, která by jako nebyla pravda, kterou by jsem ti nedokázal jakoby vysvětlit. Já jsem se ji neověřoval jakoby zpětně. Já jenom jsem jako mě vždycky se mě rozsvítí prostě řekněme nějaká červená kontrolka, že když někdo jakoby se často odvolává na nějakou konkrétní jakoby osobou a vyzdvihuje to, co on jakoby říká, tak je to pro mě prostě minimálně red flag. Dej si na to pacha, jestli je to skutečně pravda a běž si to v případě jako ověřit. Protože už jenom to, v jakém množství a v jaké frekvenci ten člověk se na to odvolává, je právě pro mě jakoby prostě ten red flag. Jakoby no. No, ale to nemusí to být. A já se právě doptávám, z jakého důvodu je to ten red flag. Protože já tam nevidím jakoby žádný reálný důvod odůvodnění. Chápu u člověka, třeba vy z Pepy, který se furt odvolává na něco, což a vidí, že tam vlastně nějak to nedoplňuje, nějak to nedovysvětluje, tak tam to red flag může být, ale že teď tohle je jakoby jiná... A proč děláš rozdíl mezi jako Pepou a tím a tím? Já se bavím o tom principu. O principu odvolávání se na nějakou autoritu. O tom já se bavím. A je jedno, jestli je to Franta neodvolávám. Já zmiňuji, používám vlastně jeho vlastně bádání a studium, kterýmu jsem věnoval x let, přečetl jsem spoustu knížek a díky tomu, že jsem v tom uviděl ten přínos, tu hloubku a díky tomu, že jsem nenašel nikoho, kdo by to vysvětloval přesněji, kdo by jakkoliv metodologicky to rozporoval nebo doplňoval z toho teda samozřejmě lingvistického a historického pohledu, protože koncepce samozřejmě spoustu věcí, který pan Kozák říká, jako doplňuje a ty samozřejmě nepoužívám, tak proto to zmiňuju. A to je ten rozdíl podle mého mezi mnou a Pepou, což znamená, že když například někdo bude něco počítat, tak já se budu odvolávat na matiku, což samo o sobě neznamená, že to je jako, já nevím, papouškování vlastně, protože ty teď asi upozorníš na to papouškování. A já se právě ptám, jakože, protože jsme bez hlavou to nerozebíráme... víru, jakoby v něco, jako víš. No, jakože... a my to nerozebíráme poprvé, tak jestli tam máš vlastně nějaký jiný jako signál, kromě toho, že se vlastně odvolávám furt na něco stejného. Ne. Není tam nic jiného, je to jenom prostě k té konkrétní jakoby osobě a k té frekvenci, jak často to jakoby děláš. Tak jenom takový to, dělá to Franta právě z důvodu toho, že toho člověka má načtenýho a ověřoval si ty, faktologicky si ověřoval to, co ten člověk jako říká, jenom tohle to ve mně vyvolává otázku. Jakože ty, když to použiješ jako argument, pan Kozák říká toto, tak pro mě to není jako úplně, pro mě je to jedno, jestli to říká Kozák, nebo úplně kdokoliv jiný, pro mě to je jenom informace. Jakoby nemá to že za mě žádnou jako přidanou váhu, jakoby, to, že to říká. A z tvých úst ta tendence a ta frekvence, jak to říkáš, právě mi to jakoby podmiňuje. Vlastně to, že říká to Kozák, tak to tak asi vlastně bude. Víš, jakože takhle to jako říká. Ale může to být jenom moje nějaké jako slyšení toho, jak ty to říkáš. Ale myslím, že jsem to asi dostatečně dobře popsal. Jo. Kamila, teď chce něco doplnit. No, chtěla bych to doplnit, protože já to vnímám podobně jako Martin, že vlastně to zmiňování něčeho často a odvolávání se na něco ve mně taky rezonuje nějaký takový jakoby pozor. A nebo že je to určitým způsobem někdy jako i zbytečný. A jasně, faktologie, máš to nějaký nastudovaný, něco předáváš, ale přesně jak Martin říká, pro ně je to jenom jako informace, že úplně jedno, jaký jméno použiješ ze škály vědecké obce nebo jiné obce, a pro mě to je jenom no, nějaký pan doktor nebo pan vědec, jo. Ale když řekneš, prostě vyvolává to určitou opatrnost při frekvenci toho používání a my jsme spolu už i měli taky takový jako rozhovor i o těch slovíčkách, že se hodně používají výrazy z té metodologie třeba a vlastně to taky jako člověka zabrzdí a vlastně jestliže záměrem naplnit to informační pole, tak ho je třeba naplňovat tak, aby mu bylo rozuměno, jo, a to je za mě, zase se vracíme k těm slovíčkům, co se opět prolíná, že když budeme používat neustále, teď nevím, příklad metodologie výraz nebo další jiný výrazy z KSB, tak to zůstane takhle na povrchu. To se můžeme tady bavit latinsky, ale dál se to nerozmese, to, co vlastně v nás tak je a to, co chceme jakoby přenést. Souhlas. Mě to taky rezonuje jako bacha na to, pořád nějaký jenom odvolávání se na někoho, on to říkal. Tomu já naprosto rozumím, jo, ale teďkon je ta metodologie, kterou se snažím jako doplnit a Martin to vlastně při tom svým doplnění řekl, že vlastně jaký je důvod, hele, bacha na to mám red flag, tady zmiňuješ furt Kozáka. Co to přinese? Nic. Ale ta doplňující otázka, jako ověřoval jsi fakta, nebo jaký důležitý myšlenky tam byly, nebo tak, no tak
To je to, kam by to mělo směřovat. Já neříkám, že by se neměl spouštět ten reflekt, ale kam potom ta diskuze směřuje. Že vlastně mě přijde, že směřuje tak, hele, tohle je blbost, vůbec na to se dívat nebudu. A kdyby jsme se bavili poprvé, tak bych to pochopil. Ale my tohle, jak říkám, řešíme už třeba po pátý, možná ještě po vícekrátý a koncepci s Kamilou taky, že jo, po xkrátý. Takže pojďme směřovat, jaký otázky konkrétní by jste mohli položit, abyste tomu víc porozuměli, nebo abyste si dokázali ověřit, že to třeba má smysl někam sledovat. Protože Kamila třeba už Kozáka xkrát poslouchala a zajímalo by mě, jestli to pro tebe byl nějaký přínos, jestli tam byly jako nový myšlenky, jestli tam bylo něco, co, s čím bys třeba nesouhlasila, co bys rozporovala. A mimochodem jenom zmíním, mám na blogu vlastně úvod, takový výtah, můžu to vlastně možná i nazdílet mezi tím, co Martin bude doplňovat, protože to už samo o sobě, když člověk něco pochopí, tak pak z toho může udělat výtah nebo shrnutí základních principů. A to je, myslím, z meteorologického hlediska už ten důkaz, jak já vlastně jakoby se vyznávám v informacích. Já tě rozumím, ale furt je za tom teda to poznání toho, co ten člověk jakoby říká. Není to, protože je to určitá jenom jakoby zkratka. Jakoby víceméně ty se odvoláváš na pana Kozáka, ten něco tvrdil, ale už jakoby to nevysvětlíš v té větě. Třeba když to použiješ jako argument, odvolám se na toho, nebo na nějaký jakoby slovíčko, který za sebou skrývá celou nějakou jako koncepci v podstatě, jakoby, jo, kterou ty, když někomu říkáš a pro něj je to jako neznámý, tak vlastně ten člověk spíš si řekne, hele, to neznám, dám si jakoby na to bacha. A proto já se jakoby ptám, jestli by vlastně v tom informačním poli, což se mi líbilo ten výraz, vlastně, když někomu něco jako vysvětluješ nebo snažíš se argumentovat nebo něco, tak neříct, hele, Kozák říká tohle, ale říct už rovnou tu věc, pokud si teda faktologicky jsi si ji ověřoval, tak už je rovnou vysvětlit. Já chápu, že to by bylo samozřejmě v té větě, když jo, víš, jakože to je takový, jakože ty skládáš už ty větší množiny těch informací, které jsou jakoby nad tím, ale pod nima jsou další jako významy vlastně, jakoby, víš. A no proto, jasně, a pojďme do toho konkrétně. Proto se zasekávám. No já nevím, tak to bychom si museli pustit nějaký video, ve kterým ty zmiňuješ toho Kozáka, ve kterým mě to poukázalo a já bych si musel říct, aha, co tím, ale na jakou část, co ten teda Kozák vlastně jako říká, jakoby, co to je, víš, protože ty to bereš jako jenom, jako odkaz, je to jako odkaz, ty to funguje, v tvý řeči to funguje jako odkaz, tak bych to řekl, jestli to říkám teda dostatečně smyslu, to nějak. Já to spíš jako zmiňuji tak, že právě, pokud já bych se bavil s Frantou, nějakým takovým, takhle už další dobu, tak bych viděl, kolik toho má za sebou, prověřil bych si ho, co už vlastně jakoby viděl, že nedává smysl, protože už taky mám nějaký znalosti. A pak kdyby mi Franta řekl, hele, tady je nějaký Kozák a klidně i by nemusel říkat nic konkrétního, tak bych se hned na to šel podívat, protože vím, že to je přínos. Což znamená, že já si to jdu dostudovat. Tak to je první rovina. Druhá rovina, vím, že chápu, že takhle to většina lidí nemá a proto právě se ptám, pojďme na konkrétní otázky. Na to, co čemu nerozumíte nebo co přináší. Tady třeba, jak říkám, mám k tomu zpracovaný úvod a výtah. Šestá priorita řízení, faktologická, teda šest priorit řízení, třetí priorita faktologická neboli ideologie, 3A náboženství, duchovní tradice. A tady krásně jako první princip, který mně přijde, že je hrozně důležitý a vlastně udělá vlastně zpřesní to dívání se na ten svět, je vlastně lingvistický vývoj slov. To znamená, že vždycky ty slova, nebo každá civilizace má rozkvět a úpadek a že ty slova se prostě v čase mění. My už jsme rozebírali, že jo, spolu s Martinem bolševismus, kam se změnil a bude spoustu dalších slov a tohle je potřeba vzít v potaz. A pan Kozák to v potaz bere při překládání, protože to je lingvista těch starých textů. Což znamená, že pan Kozák interpretuje znalosti předků z dochovaných textů. A, takže a to je první věc. Jo? Tak jenom promiň, já na to jenom ale zareaguju v rychlosti. To je přesně ono. Jakoby, ty kdyby si řekl, pan Kozák to říká z toho důvodu, protože prostě lingvisticky. A tak jako jsi to řekl teďka, ale takhle ty to právě jakoby neděláš. Ty to jakoby zahrneš v rámci nějaký argumentace do toho souvětí a v ten moment to pro mě nemá, pro mě to má buď tu funkci jenom red flag, mám se na to jít podívat, ale nemám na to třeba čas, abych si tady ověřoval každou,
každou jako ale každý to vím, slovíčko. To už si říkal, ty už to říkal třikrát a teď jsme si řekli. Neříkal jsem to třikrát, říkal jsem to doplňující otázka, jo, že já zmíním něco od Kozáka a tobě to hází red flag, že nevíš, jak si to máš zaplacovat do té mozaiky, což já nemůžu vědět, jak ty k tomu přistupuješ nebo nepřistupuješ. No, já se bavím jenom o tom, říkám, že můžeš se k tomu postavit tak, jak to teď dělal, třikrát to tady zopakoval, hele, říkáš tady pro mě to je red flag, já z toho nevím, co si mám vzít a vypadá to, že tomu důvěřuješ, a nebo můžeš říct, hele, co teda konkrétně, na čem to stojí, nebo co si prozkoumal, nebo cokoliv, co, aby si do té mozaiky jakoby postavil. Takže teď se tě ptám, teď jsem řekl tu konkrétní věc, což si myslím, že bylo teda splněno a chápeme, jak bych to teda neměl dělat, jak ty říkáš, ale myslím si, že to nestojí na tom, jak já to říkám, samozřejmě se nad tím snažím jakoby pracovat, ale že ten hlavní je, jestli ten člověk to chce vidět, chce to poznat, chce položit tu doplňující otázku, což je dialektická metoda. Tak jestli tohle je porozuměno, tak tady mám zpracovaný ten výtah, je tady i úvod, máme i tady články od Martina zpracovaný jako k tomu, jsou tady rozhovory s panem Kozákem, kde se ho ptají na ty věci, takže těch materiálů a materiálů je spousty. Takže teď je otázka, jestli do toho ještě víc zabírat, jestli máte třeba ještě nějaký doplňující otázky tady k tomu, nebo jestli už to bylo sporozuměno, protože pro mě je důležitá ta metodologie a já se snažím poukázat to, že když člověk chce něco předat a ten druhý nechce poslouchat, tak může se snažit, jak chce, může být trpělivý, může to rozvádět, může dávat příklady, může cokoliv, ale ten druhý to stejně nebude chtít vidět. Tak, to není to ten případ, si myslím, No, já neříkám, že to byl tenhle případ. Já jenom teď ukazuju tu metodologii a dávám zase ty extrémní příklady, aby na tom byl vidět ten princip. A zase na druhou stranu, když někdo chce předat informace a je úplně stupidní, neumí používat slova, prostě je fakt špatný ve vyjadřování. Já nevím, co si můžeme vymyslet, ale ten druhej, kdo chce naslouchat a chce zjistit, co ten první říká, tak právě tou trpělivostí a pokládáním otázek to vždycky jako zjistí a dokáže si jakoby vytvořit tu mozaiku nebo ten obraz o tom, co ten daný člověk říká. Teď jsem dal ty dva extrémy. Samozřejmě, že je dobrý na tom pracovat, jak se člověk vyjadřuje, ale důležitý je pochopit tadyhle tu rovinu i toho druhého člověka, který se ptá a zjišťuje. Protože v té pozici jste teď vlastně jakoby vy dva. Což znamená, že ano. Určitě je dobrý se podívat i na to, jako jak já to můžu říkat líp, ale metodologicky to nejdůležitější je, jak vlastně vy můžete vnímat líp nebo pokládat ty otázky, aby se ten obraz... Je to úplně jednoduchý, pokud ty se na něco odvoláváš a je to jedno, jestli to bude Kozák nebo něco, čemu člověk jako nerozumí, tak to znamená dát pauzu a říct, Franto, jak to myslíš, proč to používáš, co to zatím jakoby je, nic jiného vlastně ani udělat nejde, anebo hele, tady máš podklady, tady si to nastuduj a pak můžeme v té debatě jakoby pokračovat, abys pochopil, co já tím míním. Přesně tak. A to pak je otázka, proč se to nedělo, nebo tak. Tak ono, když to je v té debatě a je tam toho prostě, jako nejsem asi tak vášnivý badatel jako ty, abych chodil a po každém našem rozhovoru, protože to bych opravdu musel být za to placený. A teď já právě dám to doplnění. To je zase podle mýho výmluva, protože není důležitý, že to neuděláš, jak jsme se bavili, že každý člověk má jenom určitý čas a něčemu se věnovat nechce, protože nechce skládat tu mozaiku. Ale tam je důležitý, že tam začne říkat právě ty informace, no ale to je někdo, autorita, odvoláváš se na to, což jsou ty věci, které nikam nevedou k tomu poznání. Vůbec nikam se neposunuješ ani vopíť a přitom se tomu věnuje ta energie. Takže pokud to je prostě téma, kterému se věnovat nechceš rozebírat, tak říct, OK, tady o tom, k tomu nemám doplňující otázky, nechci to řešit, zajímá mě spíš tohle a tohle a tohle. Takže teď se snažím pozorovat tu metodologii. Dává smysl? Jo, jasně. Kamila. No, já bych řekla, že to jak je důležitý, že zase příklad, já dám obraz. Pokud budeme doktoři a budeme se bavit v latině, tak my si budeme tady ve třech pěkně rozumět. Pokud chceme něco otvírat dál a ven, i ty naše názory nebo postoje, tak je důležité používat výrazy, kterým běžný člověk, každý rozumí. A proto chápu to, co říká Martin, že to, co si ty Kant řekl, ano, na základě toho, že Kozák studuje historické texty a podobně, tak tomu rozumí, nebo je předpoklad, že tomu rozumí, tak když se tam dodá jenom tahle ta věta, tak pro toho nového člověka, který s tím nebyl s Kozákem někdy, konkrétně s Kozákem třeba ve styku, tak už tam dojde nějaká informace. Pokud řeknu Kozák, nebo jenom metodologie,
nebo jenom KSB, tak vlastně ten člověk nový neví vůbec, o co jde. Takže to, že se bavíme nějakými slovy mezi sebou, dobře, ale pokud to jde ven, což vlastně tyto videa jdou ven, jsou teda pro další lidi, tak mně by se líbilo používat ty běžný, obyčejný slova, kterým bude rozumět úplně každý. Já jsem, jenom promiň, já to doplním, přesně tak. Ty jsi tady... já vím, že asi že u toho, když ty, Františku, něco třeba vysvětluješ nebo argumentuješ, tak je tam nějaký jakoby předpoklad, že to, s kým debatuješ, má nějaký asi jakoby přehled a třeba už i nějaký videa jakoby viděl a vycházíš podle mě z toho do toho faktu a třeba ve větě před 20 minutama si použil na tu metodologii, ale vlastně jako pro spoustu lidí slovo metodologie vůbec neví, co znamená, jakoby vlastně. Takže ono teoreticky by stačilo opravdu dám za to dát jednu vždycky jakoby větu, kterou to vysvětlíš. Teď je otázka, pro koho to říkáš, a jestli jenom pro toho, s kým diskutuješ, anebo i pro toho, kdo třeba tu diskuzi může jakoby poslouchat. V ničem jiným asi já nevidím jakoby problémy. Jak to, co říkáš, dává smysl. Jasně, v tom případě bych tě měl zastavovat, ale to bych tě bohužel někdy často zastavoval opravdu u každého třetího slovíčka. To by bylo skvělý. A jinak já se teď jenom zeptám, jestli tohle nějak jakoby vyvracelo to, co jsem říkal? Ne, akorát jenom to, co ty mi pak předáváš, to znamená to, co je na konci té jakoby věty, tak já v tu chvíli, je to pro mě natolik nesrozumitelný a... Teď nemyslím ani to, co jsi říkal, ty spíš Kamila. Aha, pardon. Tak jestli to nějak vyvracelo to, co jsem říkal, nebo to prostě bylo jinými slovy a řečeno to, co jsem říkal a vlastně trošku víc jako rozvedený a ještě podle mýho jenom části z toho, co já jsem jakoby zmiňoval. Nebo jo, tam... že to je doplnění, že vlastně ty si jakože popřel to, že říká, že je důležitý co a zdali se my třeba s Martinem tady ptáme, ale pro mě právě důležitý i ten způsob toho předávání. A je přece úplně jedno, o čem se bavíme, jestli učíš jazyky, nebo pohyb, nebo cokoliv, a že jsou důležitý ty slova. Takže mě to není v rozporu, ale je to jenom doplnění toho, a jak souhlasím s Martinem, že je důležitý ten, komu to sděluješ. Tak. Jo? A podle mého názoru, já jsem to přesně říkal, akorát jsem to říkal stručnějiš, nicméně to, co říkám, je, že důležitější je ta druhá strana. Já neříkám, že není důležitý i tady to, zvlášť pokud to chceš předávat široký veřejnosti. Pokud ti jde o to porozumění a pokud víš, že se bavíš s lidma, kteří se nebudou a nechtějí a jako ptát. Nicméně tady je spoustu dalších jako rovin, který asi přelížíte nebo neberete v potaz. A první věc je ta, že pokud něco potřebuji pochopit, tak mě na to stačí určitý obnos informací. Pokud to chci potom někomu předat, tak těch informací potřebuji o dost víc a ještě trénink. A jak jistě víte, tak tady trénovat s nějakýma lidma vlastně není moc možný, takže já nejsem natrénovaný. Takže mě jako říkat, hele, měl bys to dělat jako líp, no až budu 20 let učit ve škole, no tak samozřejmě, že to bude vypadat úplně jinak. Takže to není, že bych to rozporoval, já jenom poukazuju na to, že vlastně to není jednoduchý a učenej z nebe nespad, jakoby. A další věc je, že pokud já to budu používat srozumitelnýma slovama, zrovna teda třeba dejme tomu pro vás, tak vy si metodologii poznání a tvořivosti vůbec nebudete moc procvičit. Protože vám to bude jasný, nebudete žádný doplňující otázky, žádný trénování emocí, žádný jako zasazování do mozaiky a tak dál. A jak vy jistě víte, tak mně jde hlavně o tu metodologii poznání a tvořivosti. Takže naopak, to, když je to vlastně jako stručný, možná, že tam to podvědomě dělám, tak to dává větší prostor pro to, si u vás tu metodologii poznání a tvořivosti protrénovat, oskoušet. Takže to je tady ta rovina. A pak je ještě třetí rovina a to je, že já když to budu říkat, naučím se to říkat srozumitelně třeba pro tebe, tak pak se budu bavit s někým jiným a pro něj to prostě srozumitelný nebude. Že vlastně to je prostě nemožný jakoby pro celou populaci to takhle udělat, takže ta metodologie poznání tvořivosti je prostě potřeba. A když bude, tak vlastně pak najednou je úplně irrelevantní, jakým způsobem se to říká a ta informace stejně bude předaná a kolikrát i v komplexnější rovině. No, ale to neznamená, že to rozporuju. To neznamená, že... Trošičku to tak teďka ale působí, Franto. Ne, já to jenom doplňuji a říkám, že to je, že z toho jakoby dlouhodobého hlediska na trénování poznání je to méně důležité používat ty slova. Co a já dám jenom příklad, jo. A no, to trénování, no, to mě zajímá. Přesně. Jako, co ti myslíš? Právě protože to trénuju a protože si myslím, že to mám, že tu metodologii mám hodně natrénovanou, tak mě je v podstatě skoro jedno, kdo co říká, jakým způsobem a většinou
to dokážu navnímat a pochopit. Dej nějaký příklad, prosím. Velice snadno. Příklad je i třeba to, ať už je to třeba v Allsetu nebo u nás tady doma na Arše, tak já jsem kolikrát i dělal to, že jsem sledoval dva rozhovory zároveň. Protože prostě... No, ale tady... jako ukaž mi tu aplikaci té metodologie, jakoby na nějakým konkrétním. Vzpomeneš si tak na něco? Že vnímám, jaký ten člověk má světonázor, jaký slova používá, naciťování se na to, takže pak najednou snáš vidíš, co se snaží říct. A nemusíš mu říkat, hele, tady bys měl použít nějaký jiný slovo, protože i když třeba řekne to slovo jako úplně, že nedává smysl, tak kolikrát já, nebo to slovo dokonce hledá, tak já ho doplním a řeknu mu, hele, tohle slovo asi bys chtěl použít. A on, jo, protože jsem navnímaný na ten obraz, co chce říkat. A právě ten extrémní příklad, nebo jakoby vyšší je, že dokážu takhle sledovat dva různý rozhovory, který dokážu sledovat s tou informační hodnotou. Ne s tím, jaký slova říkají, ale jakou tu myšlenku nebo obrazy se snaží říct. Takže to se snažím dát jako příklad, že to je ten cíl. Což znamená, že když ano, já budu skvěle všechno vyprávět a lidi tomu budou rozumět, tak si jenom vytvořím kult osobnosti u nějaký skupiny lidí, který ale jako se nenaučí žádnou metodologii doptávání, skládání a tak dál. Jo? Takže znova nevyvracím to, že by to nebylo prospěšný, že by to nezvyšovalo tu informační předávání. Ale není to tvým cílem, není to tvým záměrem. Přesně, protože to zase snižuje vlastně ten trénink té metodologie. Snižuje to vlastně tu pozornost toho člověka. Ale často se tímhletím přístupem právě dostáváš jakoby do nějakých třecích jakoby ploch, protože ty jakoby seš v nějakých diskuzích, děláš tady prostě badatelé z podstaty, ale ve výsledku říkáš, že já to nechci jakoby předávat dál, douč se to sám. Jakoby proto právě dost často právě narážíme, proto se často jako opakuješ a tak dále. Protože ty jsi v nějaký, jakoby, nebo chtě nechtě, se stavíš do nějaký jakoby pozice a já tě tak i jako vnímám, jako možná i nějakého mentora, nebo prostě nějakého šířitele vlastně ty myšlenky, nebo ty koncepce jako takový, ale už tam pak zatím nemáš právě jakoby ten postoj, vlastně, protože říkáš, já to vlastně jako nechci, jako aby se to šířilo, je to na tobě, jestli to chceš dostudovat nebo ne, a to je to možná, na co tak často jakoby vlastně jakoby narážíme, že používáš terminologii, řekněme, pokročilejšího, nebo toho odkazového člověka, který odkazuje na nějaké jakoby věci. A pokud si to chceš natrénovat, tak si to trénuj a dohledej si to jakoby sám. To já tím jakoby říkám. Víš? Proto tam je ten jakoby střed možná teďka. Jakoby. Chápeš to? A to dělám? Teď jsem se bavil v obecnosti nebo v té metodologii jako takový a teďkon ty se bavil v tom, ty aplikaci na mě. A já si myslím, že i na těch rozhovorech, i na těch diskuzích se mnou za těch posledních pár let je znát, že se ten můj jakoby projev a přístup jakoby mění. No, a jasně, že vlastně jako beru si k srdci v vozovkách, třeba já jsem... Už ani nevím, jaký slovo jsem dřív používal místo široká veřejnost. A že právě mi někdo říkal, hele, ale to ty lidi prostě jako pobouří, protože jakoby, jak kdyby si prala... Jo, já pamatuju si na jeden náš jako z prvních vlastně jako rozhovorů a vlastně jsem ti přesně říkal to s tou arogancí vlastně a za tebou stála tuším Marika, nebo po tom rozhovoru si mě psal, no ona Marika vlastně říkala to samý, že to takhle může vlastně jako působit. To určitě ti neupírám jako ten tvůj progres jakoby v tom, to neběr jakoby teďka to, ale tím, jak teďka reaguješ, tak trošičku jako z toho cítím, že se tomu malinko jakoby bráníš a trošku kopeš jakoby nohama kolem sebe, tý kritice. Čemu že se bráním? Tomu nějaký možná kritice toho, jakým způsobem jakoby volíš ty slova třeba, nebo ten styl tý jakoby komunikace, vys to odkazování a tak dále. Ta tvoje reakce teďka, jako, že to máš trošku ty emocie, že bráním se tomu. Čímž ale neříkám, že není jako chyba i na mý straně. Ano, měl bych si to dohledat sám, jakoby, jasně. Je to prostě jenom, teď jsme si vyměnili názory, je to úplně v pořádku. A nemusíš si to dohledat, můžeš se doptat, že jo? A teď ano, je jenom otázka, jestli bylo porozuměno, a to se vás teďkon zeptám, že je důležitější. A pro trénink metodologie, kvůli kterému je ten kanál, kvůli badatel bez prostě metodologie, je poloviční badatel nebo žádný badatel, takže je důležitější vlastně to doptávání. Ale tím nerozporuju, že se nemůžu zlepšovat v tom vyjadřování, přeci jenom je potřeba furt zpřesňovat a proto, když u těch základních věcí já budu srozumitelnější, tak o to dřív se můžeme pustit dál, to nějak jako se nevylučuje. Ale jenom jestli tadyhle ten princip, jestli se mi podařilo tady teď vyjasnit a pokud ne, tak jaký ještě by byly doplňující otázky od vás? Nebo... No já asi moc nechápu to, že vlastně když budeme používat jak říkal Martin, ty nadstavbový slova, jo, že mě to přiměje k tomu, abych se víc doptávala.
Asi určitě ne, mě teda, ale to už podle mě i je na charakteru člověka. Jo, protože když to začne být složitý a začne to být pro mě jakože moc takový vysokoškolský, řekněme, nebo jako vědecký, tak já do toho nepůjdu, na mě to je prostě složitý. Jo? A takže mě to ani nepřiměje k tomu, abych se ptala. Když se budeme bavit tak, jak mi huba narostla, když to řeknu takhle, tak já tam zachytím spousta věcí, na které já se tě budu ráda doptávat. Ale je to zase se vracím podobenství s latinou, jo? Nebo prostě s doktorama, který mě, když to budou říkat latinsky, nerozumím. Jo? Takže já už tam ani nemám chuť se jich doptávat. Jo? Jasně. A teď jenom zase otázka, jaký je ten cíl. Jo? Pokud se dva baví, tak cíl je jakoby... Si rozumět. Porozumět si. Porozumět. A pokud já teda mám cíl porozumět, no tak samozřejmě, že se doptávám, protože ten cíl je porozumět. A je úplně jedno, co ten člověk používá nebo nepoužívá, ale jak říkám, mám to natrénovaný, takže to jenom chci jako zmínit. A druhá rovina otázka je, jakože za ty poslední diskuze, zvlášť ty natáčení nebo osobní, jestli jsi to takhle u mě jako někde cítila, že jsi neměla potřebu se jako doptávat, nebo když jsem tě jako úplně odradil nebo tak. To nevím, to, na to ti nikdy neumím odpovědět, to fakt jako netahám z klobouku. Ono asi ani není potřeba odpovědět, jako, to je důležitý, že? Pro mě je, myslím, že jsem to taky už několikrát zmiňovala, taky už po XT teda, že pro mě se mi jeví jako zbytečný ptát se na věci, které, když je řekneš pro mě normálními slovy a naprosto je budu chápat, abych se pokaždý ptala, protože zase mi to slovo uteče, zase si to slovíčko cizí, dejme tomu, prostě nepamatuju. Když ho řekneš jinak, obyčejně, tak já chápu, o co jde a chápu to hned. Tady k tomu mám poněkrát... Takže v podstatě zbytečně, abych se tě furt ptala na to. Teď jo, naprosto souhlasím a to je, Františku, přesně to, co my říkáme, že ty říkáš. Já už jsem to říkal tisíckrát, prostě už jsme se o tom bavili. A já ten pocit vůbec nemám, protože právě třeba nezachytím, nebo se nestihnu dozeptat, nebo prostě ty věty jsou pro mě nesrozumitelné. Proto to tam je a to je přesně to, o čem mluví teďka Kamila. Ale ty kroutíš hlavou a právě třeba tohle je jako reakce, která toho člověka může jakoby odradit. Protože ty mi říkáš, ty ze mě v podstatě děláš blbce. Ty říkáš, já už jsem ti to tisíckrát říkal. Já pak nemám chuť se s tebou o tom dál jako bavit a dobře ptát. A tomu já jako rozumím a určitě si jakoby všimnete, že třeba jako vysokoškolský učitel nemá potřebu něco vysvětlovat někomu, kde je jakoby na začátku. A tam je taky ta rovina. A ještě jsem chtěl zmínit jako jednu rovinu tadyhle s tom. A to je právě otázka, jestli ta chuť vnitřní nevychází právě z toho, že se to dotýká nějakého ega nebo nespracovaných jakoby rovin u těch daných lidí. Protože já to tam jakoby vnímám, že by to jako třeba nemusíme cítit, ale myslím, že to tam je. A proč si to myslím? Protože právě natáčíme ty rozhovory. Máme jich za sebou už vícero. A tady k tomu bych dal vlastně příklad z toho, kdy jsme natáčeli tu zpětnou vazbu, že jo, s Martinem a s Lukášem a kdy tam právě jedna paní napsala komentář, nevím, jestli jste ho nečetli, tak já si ho teď dovolím přečíst nahlas. Františku, vy byste měl dostat medaili za trpělivost. A já rovněž, protože jsem 2,5 hodiny čekala, kdy konečně začne názorový střet. Vaši oponenti nebyli argumentačně dost připraveni. Ba dokonce nepřinesli žádný konkrétní příklad, který byste mohli analyzovat. Zajímavé je, že pan Kozák dokumenty KSB nevnímá ani jako podnětné. Škoda. Což tady je doplnění i k tomu, že i třeba ten pan Kozák může být uzavřený v nějakým jako Matrixu a nechce se podívat vlastně na nějakou další věc, protože mu to právě buď brnká na něco, nebo nemá tu metodologii, nebo nemá, to už je jako rozbor další. Ale to, co mně přijde důležitý, je, že když prostě chci někomu něco jako dávat zpětnou vazbu nebo kritizovat, tak by měl mít přece nějaký konkrétní příklad, ze kterého to vyplývá. A právě tady u tebe, Martine, na to xkrát opakuju, že mně přijde, že to je jenom o té dojmologii, že to je o takových těch naučených vysokoškolských nebo já nevím co, já který vlastně nikam nevedou. Vy ten příklad i tady s tím Kozákem. A možná, že se pletu, ale vzhledem k tomu, že jsme to natočili a že to tam viděl i někdo další, tak si říkám, hele, nebude teda na tom opravdu něco, protože já těch 2, 3, 4, 5 let, co natáčím, tak opravdu každý, když přináší nějakou novou informaci nebo ideálně zpětnou vazbu na mě, tak já pokládám ty doplňující otázky, abych zjistil, co a proč, abych zjistil, jestli tam náhodou opravdu na tom něco není. A tím pádem jsem v tom docela dost trénovaný. A je samozřejmě, může mi něco unikat, ale právě proto by nejdřív mělo být co konkrétně. A teď k těm slovům zase. Já se snažím, jak nejlíp můžu. Já to nedělám schválně, abych jako to dělal jako složitě.
Já se naopak snažím to úplně jako říkat co nejjednodušeji, jak to jde, a už mi přijde, že to jako říkám tak strašně jednoduše, že ty lidi přece musím jako nudit, ale ve skutečnosti tomu tak není. Takže ještě dál to musím jako zjednodušovat, ale to je zase o dalším tréninku a dalších věcích. A bez toho, aniž by tam přišla ta doplňující otázka, ale teď si použil slovo, nebo teď ji nerozumím, tak já se přece nemůžu jako si říct, aha, tak to bylo zase příliš složitý. Když tam nepřijde ta otázka, když tam přijde ta obecná, třeba to, co chodilo teď od tebe, Martine, tak to není zpětná vazba, o který já se můžu jakoby zlepšit. Teď jsem docela rád, že teda mám dávat ještě nějaký konkrétní příklady, zkusit se na to jakoby víc naladit a víc je dávat. Ale dává tohle smysl, že prostě já potřebuji taky zpětnou vazbu, abych se mohl v tom zlepšovat, abych se mohl někam dál posunovat? Určitě, určitě. Jako, tak jako víš, že já ty doplňující otázky jako kladu, jako jak mi síly stačí. Jako samozřejmě někdy už mi to pak přijde třeba v tom rozhovoru, jakože bych tě opravdu přerušoval jako zbytečně, a když to natáčíme, víš moc dobře, když to natáčíme, tak to má ke 2 hodinám, jako jo, a prostě, a i pak, jakoby mě to šrotuje v hlavě a píšem si a tohleto, a teď, jakoby, je to komplikovaný, jako vlastně právě proto někdy tě nepřerušuju úplně, protože opravdu ty v rámci nějaké argumentace prostě použiješ prostě třeba 6 historických nějakých událostí, které ty vnímáš úplně jinak než jako v mainstreamu. A v ten moment bychom otevřeli prostě totální jako diskuzi jenom o tom, aby ty bys mi vysvětloval každou, proč ty, jak si k tomu došel, jakých 6 knížek si nastudoval, protože prostě bolševismus blablabla. Ale, teď rozebíráme konkrétní téma teď, tak zkus jako konkrétně teď k tomu, jestli máš teda nějakou k čemu? No, tomu, co rozebíráme tenhle rozhovor. Tak jestli tam je něco, teď co jsem třeba říkal, co by se spotřeboval doptat, nebo co nebylo rozuměno, nebo s čím bys nesouhlasil. Já ti jako naprosto rozumím. Jako myslím si, že každý máme na tom svůj díl jako viny, nebo toho, proč si nerozumíme. Já kladu málo často do ta otázky a ty bys měl jít ještě víc do jednoduššího a víc ty pravdivosti. That's it? Ne, naprosto pořádku za mě. A já, abych mohl jít do té zjednodušení, tak potřebuju ty doplňující otázky, protože jinak nemám jak se ladit jakoby na to. Mně to přijde, že to nejde ani tak o zjednodušení, ale o použití z těch slov. Hmm. A to není zjednodušující. No, já jsem bral i to, že metodologie je složitý slovo, víš, tak jsem to bral i takhle použitý vhodných slov. A vlastně ono, já si myslím, že první rovina je to vůbec zjednodušit, protože to jsou komplexní věci, což znamená, že člověk to musí zjednodušit, což znamená vytáhnout to gro, což znamená, že to bude trošku nepřesný. A pak se zamyslet i nad tím, jestli by se to nedalo vyjádřit nějakýma lepšíma slovama. Což znamená, jak jsem třeba, mám metaforu jednookej mezi slepými král, který rozvádím. Mám metaforu blbec, blbství, kterou rozvádím, kterou jsme minule rozebírali. A spoustu takovýchhle věcí, na které... A to jsou ještě ty jednodušší koncepty vlastně, jakoby, nebo ty slovní koncepty, že? Protože zkus teďka s vámi říct jednou větou, co je to metodologie. Víš, jakože to je takovej soubor jako věcí, jako... Ale metodologie je matematika například. No jasně, ale jakoby v tom, jako v tom, že jo, ty když říkáš ve větě, my jsme probírali meteorologii, tak ale nemyslíš matematickou, myslíš meteorologii koncepce společné bezpečnosti a ta znamená úplně něco jiného. Jako princip slova ale... obecnej, meteorologie jo, ale ty ho používáš ve výrazech, že se odvoláš na konkrétní metodologii. Často. Ne, používám se na to, že meteorologie je, že to je prostě na, jakoby... určitý postupy nebo principy, které když používáš, tak vlastně jsou ti prospěšný v životě. Docházíš jakoby k přesnějším, rychlejším, efektivnějším výsledkům. Takhle já bych to úplně nejvíc zjednodušil, samozřejmě je to zase s určitou nepřesností. Jasně, jo? Jasně. A vůbec se nemyslí, když používám to slovo metodologie, nějaká konkrétní. Kdybych říkal, tak říkám metodologie poznání a tvořivosti. A to je tak velký soubor, že jsem ho zjednodušil do slabikáře života. A samozřejmě tam, pokud někdo něčemu nerozumí, a to je fakt zajímavý, že už jsem to s pár lidma i nahrával, že tam je ten rozhovor, takže vlastně ta hloubka v tom, co tam je, tak většinou není viděná právě díky té nedostatečné metodologii poznání a tvořivosti a navnímávání se, co tam asi ten člověk tím myslí. Ne, tady je slovo, to je určitě blbě, tady co když, jako jsme to tady rozebírali s tím přesvědčením. A když takhle ten člověk vlastně takovýhle slova tam třeba v jednom odstavci najde 3-4, no tak to je jasný, že ta informace je úplně na pozadí a hnidopišství, slovíčkaření, to je zase nějaký ten extrém, ale se tam prostě projevuje. Takže to je jenom takový jako doplnění. Dává smysl? Jako jo, ale asi máš prostě jiný zkušenosti a tím, jak jsme každý jiný, tak si vyrozumíš i jiný lidi, s kterýma vlastně vedeš rozhovory nebo na který narážíte vlastně spolu vzájemně.
A pro mě ty, jak to vlastně shrnout celou metodologii, tak vlastně i to, co říkal Martin, jako jaká metodologie, jo? Ano, KSB, teď je otázka, jak to používáš, a ty jsi pak použil nádherný dvě slova, a to jsou to postupy poznávání. No ale tohle, když řekneme místo metodologie, tak jsme doma. Jo, a ty jsi to řekl v nějaký větě, řekl jsi to rychle teďka, metodologie poznání a tvořivosti a ještě něco dalšího. A já jsem úplně cítila, že jako úplně, když se mi zavírá svět. Jo. Když řekneš postupy poznávání, je to úplně jasný a je to jasný prostě teda komukoliv. Nemusí být na to žádný vzdělání, vůbec nic. To je právě o tom odkazování jako na ty principy, protože ty, když v té jedné větě použiješ tři, tak já se zastavím u té první, začnu si asociovat, co to tak asi znamená a uteče mi úplně zbytek ty věty. A v ten moment prostě v rámci toho souvětí absolutně se ztratíš a nemáš chuť se vůbec na to doptát, protože máš pocit, že ten člověk hovoří španělsky na tebe, že jo. Přesně, takhle, díky, když to přeháním to teďka, jako, jo, ale jako princip chápeš. Přesně, a to je právě, že jo, ta chyba z metodologického hlediska, neboli z postupu poznávání, protože jak vidíme, tak vlastně já tvrdím, že to řešíme po pátý, po šestý, protože ty jsi to předtím, vždycky to byla věta, která byla nesrozumitelná, ano. A tím, že jsi to nezastavil, tak já jsem žil v domnění, že už to chápeš a tím pádem jsem na to nastavoval. Chápu. A tím pádem vlastně já tady stavím jako blázen a ty mi potom to celý schodíš a stejně musíme začít od toho začátku. Ano. Takže děkuju za tady. A nebo si to třeba jenom nepamatuju, protože prostě zapamatovat si jako to je jaký druhá věc, jako na moje paměť taky není. To je super, ale pojďme spíš řešit tady to jakoby rozbití toho postupného stavění, že jo, toho poznání. Což znamená, že tady na tom jsme krásně vykreslili, jak důležitý je mě zastavit a říct, hele, ne to, jo? V tom případě se obrň velkou trpělivostí, protože se budu hodně ptát. Kamila. Hele, víš co, ono zastavit, ono mluvíš, je to, když posloucháš nějaký text v cizím jazyku, ty ho musíš poslouchat, teda já, aspoň nějaký, jako globálně, a nemůžu se zastavit na slovíčku, protože potřebuji chytit nějaký kontext. Ty vyprávíš něco a přesně jak říkal Martin, no je tam zásek, jo, nějakýho slova něčeho a než mu to tam dojde, tak mu uteče zbytek. A on nemá vůbec šanci, ani já, prostě najednou ti to přerušit a doptat se, protože ta řeč jede. A já jsem fakt pitý, já už tu angličtinu pak nechytím, ale nechytíme i tvůj výklad třeba, jo. Je to úplně toto samý, proto mně přijde, jakoby, a to slovíčko, přesně, buď si nepamatuju, nebo je pro mě nový, přestože já vím už teďka, o co jde, tak stejně i když to řekne znova, tak jako furt to tam není natolik, aby mě bylo vlastní pro to slovo. Jo, proto vlastně, když ho proměníš za výrazy postupy poznávání, tak je to prostě bomba. Jo, a je to jenom výměna za synonymum. Mm-hmm. Mám to zapsaný, jsem zvědavý, jestli to něčemu pomůže. Nicméně tady k tomu doplním a asi chápu, že to když chce taky zase trénink a mimochodem je to další z postupu poznávání, umět si udělat poznámku, abych se na to k tomu mohl vrátit, ale protože víme, že to prostě není sranda, tak proto to natáčíme a člověk se na to může podívat znova. A co já mám zkušenosti je, že když se na to člověk podívá znova, tak on kolikrát tím, že už je jakoby vzdálenější od toho, tak vlastně najednou už tomu i porozumí, že předtím vlastně si říkal, tomu nerozumí a potom jenom se na to podívá znova s odstupem a porozumí tomu. Ale i kdyby ne, tak si to může vypsat a to je ta další důležitá věc, proč to natáčíme, protože já naopak vyžaduju nebo považuji za přínosnější, když si řekneme, hele, tohle video 48. rozvádět, nebo já s tím nesouhlasím. A můžeme to dát rozvádět. Proč? No, protože už vidíme v klidu to místo, kde bylo to nedorozumění. Není tam tady to, já se k tomu nemůžu vrátit, mám ze sebe blbý pocit, nebo budu nějak blbě vypadat, že něčemu nerozumím, že tam může být těch věcí spoustu. A můžeme to dál rozvíjet. Ale to zase je jenom za předpokladu, že můj cíl je pochopit, rozumět, co ten druhej říká. Dovzdělat se a to v tom musím vidět přínos. A já tvrdím, že častokrát tam tadyhle ta motivace není. No, jasně, respektive jasně. Ona může být vědomě, ale podvědomě tam není. A to podvědomí je důležitější. Takže si pak člověk najde stokrát jiný jako důležitější věci. Je to tak, a proto badatelé z podstaty. Je to tak a jenom ještě to doplním o jednu věc. A to je přesně to, co já ti říkám, že ty třeba i mi dáváš nějaký podklady k nějakému studiu, nebo se odkazuješ třeba na nějaký video s tím Kozákem. A mluvíme spolu už o tom jako dlouho, ale ne každý, po každý máš tu chuť se na to podívat, protože upřímně řečeno,
prostě to bolí, prostě je to náročný. Jako ty poslední dny v práci třeba jako nemáš úplně chuť si pustit nějaký komplikovaný text a teď si prostě ještě sednout si s tuškou a dělat ty zápisky a tohle, to jako upřímně řečeno, to seš fakt mega naivní, protože jako fakt seš výjimka v tomhle tom, jako Františku. Jako jestli je někdo badatel, tak seš to ty, to určitě, ale jako musíš fakt pochopit, že i přesto, že já jsem, a myslím si, že mě považuješ za ochotného člověka, otevřeného člověka, tak i na tohle to prostě nemám po každý chuť. Neber to jako velký můl, to tak prostě je, to tak prostě jako je. Super. A to jsem docela rád, že to říkáš, protože já to vím. Já to vím a jsem opravdu vděčný za to, že jste vlastně aspoň otevřený a je otázka, jak hodně jste badatelský, že jo? Kamila říká, že ne, analýza a já jsem, že bez té analýzy to úplně nejde, ale i bez té analýzy člověk dokáže jako navnímat, co je blbost, co ne. Nicméně to, co tady říkám, tak aspoň by vás mohlo jako naučit rozeznat, kdo teda ten badatel je a kdo ten badatel není. Od koho ty informace, jakoby, jako když už tomu tu energii bude člověk chtít věnovat, jakoby brát a tam pokládat ty otázky a od koho ne. A tohle je vlastně jediný můj cíl, protože tohle stačí, protože já vím, že ve společnosti bude vždycky většina lidí, který toho nebudou schopní a ochotní. Nicméně, alespoň tady to rozlišení, jakoby vědět, kdo je ten moudrej, kdo je ten laskavej, kdo neocekává, já nevím, těch indicií je spousty, to jsme, myslím, minule vymysleli, tak to je ten můj cíl vlastně jako do té kultury nebo do společnosti jakoby zavést. Takže pokud i vy tohle to budete vnímat, tak budu velice rád. Povídej, Martine. Mě u toho, co jste teďka říkal naposled, vlastně napadlo, že vím, že tvým cílem není tady být tady druhým Janem Amosem Komenským a prostě šířit tady to, ale vlastně ve výsledku ty k tomu máš velký předpoklad, si myslím. A máš ty znalosti, máš to bádání a vlastně právě proto já to často i s tím Lukášem jsme ti to dávali jako kritiku, pokud chceš nějaký konkrétní jakoby příklad. A to je to, že mně to přijde vlastně asi možná škoda, že vlastně třeba trošičku jiným posunem a volbou slov bys právě ty lidi, kteří třeba nemají tu ochotu, mohl inspirovat a zažehnout v nich to chtění. A to je právě to. Ty můžeš říct, hele, nechceš? Nechceš, to je tvoje chyba, jakoby jasně. Prostě ať už z jakýhokoliv důvodu lenost, nebo prostě uzavřenost, nebo se stydíš, abys nevypadal jako blbec a tak dále. Vymyslíš tam spoustu jakoby důvodů. Ale právě proto já se odvolávám na tebe, protože tě v tomhle tom vnímám jako pokročilýho a vlastně mi to přijde trošičku a škoda. Proto spolu vymýšlíme různé možnosti, proto já ti říkám tady prostě o Instagramu, o zestručování videí a tak dále. Protože si myslím, že to je velká škoda, že to prostě neposouváš jakoby dál a že tím neumíš jakoby nadchnout tu mnohem větší množství lidí než pár zanícenců, který jakoby v tom jsou. To je asi ten důvod vlastně. Protože mi to vlastně mrzí, asi. Protože já jsem ten pokusný králik, já to sám u sebe jakoby pozoruju často, že se mi nechce, protože je to pro mě komplikovaný. Ale vlastně to jako kdybys říkal druhákovi lekci z 9. třídy vlastně, taky ho tím asi odradíš, protože si řekne, no tak no, nechci, nevím, něco vymyslí ta hlava, jo, nějaký důvody. Chápeš, jak to myslím? Chápu. Si souhlasím s Martinem, no, úplně vnímám to podobně. Já tomu jako rozumím a jak jsem říkal, pracuju na tom s tím, že je ale otázka, jak jsem už zmiňoval předtím, jestli tou volbou slov, to si řekl krásně, zažehneš to chtění. Protože jsme si přece říkali, že tím, že to bude srozumitelný, tak to žádný chtění nezažehne. To vlastně ten člověk jenom jako nabere. A proč o tom mluvím? Protože tady máme tvořivou společnost, Slovenské podílové družstvo, máme tady vlasteneckou scénu, kde je spoustu speakerů, který používají výborný slova. A nejenom, že by tam jako zažehli nějaký chtění, právě vidět ten přínos v tom bádání, v tom slabikáři života, v tom poznání, v tom v těch postupech poznávání, tak jsem si právě nevšiml. Takže já si myslím, nebo je otázka, jestli to k tomu vede. To teďko jakoby dávám na stůl, protože to v realitě u jiných lidí, který podle mýho to, co ty říkáš, že bych já měl dělat, splňujou, tak jsem myslím, že se to neděje. Naopak, tam vnímám právě tu negaty do toho jednookýho krále. Ale teď právě já si myslím, že to bylo super, klidně to i nějak doplň. Je možný, že je potřeba, že třeba ty lidi, na který se dívám, tak vlastně tím, že tu metodologii nemají, tak oni jsou spíš jako takový ty
marketingovci a tím pádem vlastně ani, pro ně ani není cíl zažehnout chtění. Takže možná na to poukazuje, že pokud já bych tam dal tuhle tu rovinu, tu hloubku, ale i s tou volbou slov, takže by to třeba to chtění mohlo více jenom zaženávat. Je to tvoje jiskra totiž, ta tvoje jiskra a ten způsob toho předávání v té srozumitelnosti tu jiskru může zažehnout. Neříkáme, že musí. Jo, ale já se domnívám, že jo, protože když tam jde do toho člověk s tím srdcem a není zatím ten marketing, že jenom ty peníze a že chceš něco prodat a vlastně děláš to s tím otevřeným srdcem, tak tu jiskru zažehneš u daleko většího prostě množství lidí. A to, že nikdo na to neslyší, vůbec nevadí, on bude slyšet později, možná ne. To je jedno, to už není jako tvoje. To není tvoje zodpovědnost. Přesně, to není na tobě. Jo, ale prostě to, co ty máš a vlastně umíš to totiž dát do slov, to je to, co my jsme spolu komunikovali, že spousta toho vím, spousta znám si myslím, ale já to neumím formulovat. Já to mám v sobě. Jo? A zase nepotřebuji na to ani žádnou analýzu. Já to prostě nějak mám. Ale právě když vy to umíte dát takhle krásně dohromady, tak mně přijde opravdu škoda zazdít se. No víš, jo, zazdít se, to je dobrý slovo pro mě teda, že se zazdíš za slova vysokoškolská, vědecká, aspoň tak to na mě působí, a ty lidi fakt nerozumějí a nebudou se ptát. Nemají na to čas, jsou v té práci, mají toho plný zuby, jo? Já k tomu mám jenom doplňující. Na mě to trošku působilo, že ty hned začal hledat důvody, že to nepůjde, že to nezmění, že jako, že to nevíde. A teď jsi začal dávat příklady, dal si x příkladů, ani jedna z těch příkladů, těch společností, o kterých jsi jmenoval, nic já nevím, jakoby. Popravdě řečeno, musel bych se asi zase dozeptat, co si tím přesně jakoby myslel, ale obecně to na mě působilo jako trošičku výmluva. Jako výmluva, protože ty to nechceš. Ty, a to je přesně, jak říkala Kamila, ty tam nemáš ten záměr, že jo, ty jako často říkáš, ale mým cílem to není tady dělat pro jako masy vlastně, jakoby. A to je právě to, proč to jako furt naráží, že ty se sice setkáváš s lidma, kteří by byli jakoby ochotní, ale vlastně jakoby samo je to mrzí, že jim nedáváš jakoby tu berličku, čímž se nechci vymlouvat, jakoby. No jasně, a teď je otázka, jestli to byla výmluva, nebo to bylo vlastně přinesení faktů, který pro vás byly nový. No, nový to nebylo, vím, že to změníš často, zapadáme to do toho tvýho postoje, do tý mozaiky. Jak jsi viděl, tak jsem pokračoval, že jsem vlastně dal nějakou tu rovinu a právě mě to přišlo podnětný, tak jsem to dále dialekticky rozváděl. Jasně, ale nechceš o tom přesvědčené. Co by tam ještě mohlo být, jak by se to dalo vylepšit, protože jsem viděl, že vlastně něco nefunguje. A ještě k tomu je jedno doplnění a to je to, že tím, že jsem tady v tom slabikáři života sám a že nevidím kolem sebe nikoho, kdo by to pořádně jakoby vnímal tu hloubku v tom, tak já vlastně zatím hledám furt jako nějakého parťáka, který jako by mi s tím jako nějakým způsobem pomohl, nebo bych to s ním právě mohl rozvádět, právě jak jsme si říkali, abych mohl ty slova lépe volit, abych viděl, s ním mohl si říct, hele, tohle není přesně tohle. Upravit tu formu toho, té prezentace. Přesně tak. Jako takovou, takže vlastně. Já jsem zatím tadyhle z té první rovině a jak jsme si řekli, doufám, že to teda bylo pochopitelné, že tady bez té první roviny a bez té zpětné vazby, bez té ladičky se vlastně do té druhé pořádně nemůžeš dostat. Jak Kamila teď zmiňovala, že to ví, ale že to neumí dát doslov. No teď to je ten stejný můj případ. A teď si vem, kolik já toho tam vím a teď to dá doslov a teď vědět, jako co teda jo, co teda ne. Proto x let pracuji na tom slabikáři života. Krásný příklad je třeba rozlišení, že jo, bod rozlišení. To byla věc, kterou já jsem objevil a trvalo mi víc než rok, než jsem vůbec dokázal nějakým způsobem to formulovat a furt to není jako ideální. Takže to je jako nějaký proces a jsem rád, že vlastně jako jste na tom procesu jako se mnou, že i když třeba by ta metodologie, nebo by ten postupy poznávání mohly být jakoby efektivnější, ale furt jsou nějaký, protože, jak jsem říkal, ty jednooký králové, s těma se to nedá vůbec. Tam s těma se dá vlastně řešit jenom vždycky nějaký ten malý fragment, ale většinou, když řešíš jenom malý fragment, tak on není tak přesnej, protože k tomu potřebuješ ty fragmenty další. Takže... No a jenže tím se dostáváš do takový jako smyčky, no jasně. No, jakoby trošičku z tebe teďka cítím takový to, že ty bys vlastně hrozně rád, ale jenom prostě nevíš jak a seš na to jako sám krátkej, jakoby když to řeknu, jakoby blbě. A trošičku tě to vlastně i sere, jakože bys byl rád, ale a frustruje tě to malinko, jasně, no. Přesně. Chápu. No, a jsem hrozně rád, že jsme tohle takhle jakoby osvětlili, protože tohle to vlastně víceméně nejčastěji jsem opakoval a takhle dokonale jsem to ještě nikdy neformuloval díky vlastně vám, protože tam byla ta trpělivost, byly tam ty doplňující otázky, byly tam ty vledy a doplnění. Okay. Takže mám takový pocit, že jsme to do 30 minut nestihli, ale
Ale jak říkám, tady v tom vidím velký přínos. Když už ne třeba pro diváky, tak minimálně pro mě, ale doufám, že i pro diváky, protože tady bylo řečeno spoustu zajímavých věcí. Takže nechávám prostor, jestli chcete ještě něco dodat, jestli vám ještě něco leží na srdci. Pokud ne, tak ještě tady koukám na jednu poznámku, že vlastně si i zmiňoval, že koncepce, že vlastně Martin podle ní nejede. No to je jasný, že nejdřív se něco člověk musí jako teoreticky pochopit a pak to v praxi trénovat a pak teprve vlastně v ní vidí ten, no vlastně nejdřív musí teoreticky pochopit, vidět přínos a pak chtít prakticky trénovat a pak teprve jako ji může používat, takže to měli jenom... Měli bychom se, Františku, opravdu domluvit na tom našem nějakým praktickém sezení, jakoby, a zkusit, že bych ti s tím nějakým způsobem pomohl to postupně tu mozaiku rozplejtat a začít ji zasazovat do nějakých věcí. Jinak to asi nepůjde. Protože ty se na tom budeš učit, já se na tom budu učit a ještě to pak třeba bude mít přidanou hodnotu pro další lidi, že jo? Yes, a tohle je právě můj cíl a xkrát jsem to už zkoušel. Máme tady právě pár konceptuálních videí i na kanálu, kdy tady to, jak jsme se bavili, je strašně komplexní téma a pro mě vlastně, dokud nebudu hodně trénovaný, tak to bude furt nesrozumitelný. A proto vím i sám od sebe, že člověk se nejvíc učí, když někoho učí, nebo když to prostě jenom dál říká a formuluje. Právě proto hledám a říkám vždycky, když ty se tady něco učíš, pojď o tom popovídat. A tady se setkáme s dalším průserem, což vlastně se osným úzkem vracíme na začátek, k té nedostatečné sebelásce, sebedůvěře, těm traumatům, té rozbitosti lidí, kdy vlastně tohle je vlastně ten nejdůležitější proces, který bychom měli jít jakoby příkladem, říkat to, co se teprve učíme, protože to je srozumitelný pro ostatní, protože člověk nemá žádný... Je to tu úroveň toho poznání. Že to ano. A právě proto si myslím, že i kdybych se prostě 100 let snažil, tak nikdy nebudu srozumitelnější než ten student, který to zrovna teď akorát objevil a chce potom poreferovat eventuálně vícero lidí. Proto vyzývám o knížkách se bavit právě, o tom studiu, ať už toho Kozáka nebo koncepce, protože to je to nejkomplexnější, ale klidně o čemkoliv jiným, protože ty střípky pravdy a různý pohledy jsou schovaný všude. A naopak, čím vícero různých úhlů pohledu, tím vlastně je to ilustrativnější, pochopitelnější, tím je tam právě víc těch různých slov a pak si můžeme říct, aha, tak to kdybychom třeba používali tady to slovo postupy poznání, tak to by bylo super, to by jsme lépe rozuměli. Takže ještě tady to dodání, jsem rád, že jsem sem dokázal vmáčknout a za mě už to snad bude vše. Za mě taky všechno asi. Tak jo, taky všechno. Tak děkuju vám moc a já se loučím s vámi dvěma i s vámi diváci. Bádání zdar. Mějte se krásně. Ahojky.